někdo ukradl ten film z webu, poslal ho okamžitě oficiálním úřadům v Rusku a současně ho potom se začal šířit po Rusku, já nevím, kde všude byl, ale jako víme, že ho celá řada lidí viděla. Nás potom v jeden moment vlastně zaskočila reakce celé řady Ukrajinců a ta oficiální ukrajinská reakce, která je odmítavá a ten film vlastně odsoudili. A zažili jsme několik situací, kdy se řešilo, že se chystá bojkot toho filmu ze strany ukrajinských návštěvníků filmu, například tady v Praze se to řešilo. A jsou to často lidi, kteří ten film nevidějí a jenom nechtějí, aby byl slyšet pozitivní hlas ze strany Ruska. Myslím si, že tam je snaha, aby nepřítel neměl tvář a rozhodně, aby nepřítel nebyl pozitivní postava. Přestože ten film protiválečný, ten film je protiputinovský, je proti tomu režimu, naprosto jasně pojmenovává tu zrůdnost té války, ale pojmenovává to někdo, kdo je Rus. A to tady v tomhle konfliktu bohužel asi ve všech konfliktech, ale tady prostě ta snaha je umlčet ten druhý hlas.